nezávidím fakt Salahovi, lebo jsem ja som sa aj bál, že lebo napríklad dosť vlastne niektoré kluby vydali nějaké stanovisko, hmm. a aj tie kluby, neviem, neviem ako sa k tomu postavila popravde Chelsea. My jsme ale... vydali stanovisko, že stojí za Izrael a dostali bídu strašnou. No, no práve. Ale je, vy ste je vydali stanovisko, že spomenuli myslím aj Izrael a aj Palestínu v tom, že dokonce no. Dokonca tí až tak akože slovičkárili, že jako vlastně ten status byl formulovaný. No jasně. A to je, víš co je ten ale strašně problém, jako že oni furt něco, ten muslimský svět furt něco jakoby očekává od, od toho zbytku, ale sám jakoby nenabídne anebo se nemá, nemá potřebu přizpůsobit vůbec jako ničemu. V souvislosti s Bayernem, teda se dozřešej Tuchel, to hmm. je vaše období na téma na Discordě, který vlastně vyhrává, má tam teda, myslím, nenoušeně nějaký rekord, co se týká vstupu do sezóny, že prostě fakt... Je tie čísla má vynikajúce, ale vyčítajú sa mu nejaké veci. Vyčíta sa mu napríklad ten herný prejav, vyčíta sa mu veľký obľúbenec fanúčikov Bayernu, Tomik Miller, že nehráva. Tak ako na, ako na to všetko vlastne působí? Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom dieli Rozkecána, zdravím tentokrát výnimočne Luba. čauko Ľubo. Čus. Luky je odcestovaný, nemôže sa vlastne dostaviť na nahrávanie, takže sme urobili takýto nejaký kompromis a máme tu nášho experta na Chelsea a na Premier League. <laughs> Čo sa týka tém, tak dneska si na Hero Hero rozoberieme uh, rasizmus na Vinyho, opäť rozoberieme si Salaha, pa, uh, Palestínu, konflikt, uh, opustil nás Bobby Charlton, Tonalia Stávkovanie, Doku alebo Grealish, Pozrieme sa do Bayernu, na Tuchela, na Kejna a také trošku aj mini preview Ligy majstrov. To všetko bude v tej Hero Hero, hero bonusovej časti. Nezvyknem robiť úvody, takže som trošku zmetený. No a čo sa týka uh, tej YouTubeovej časti, tak sa pozrieme hlavně na zápas Arsenal vs. Chelsea, to bude taký šláger kola. Pozrieme sa na nejaké veci, ktoré nám tento zápas možno odkryl. Pozrieme sa taktiež na nový objav v FC Barcelona, Marguju 34 sekund mu trvalo, kým stradil gol pozneme se na nějakých hráčů, kteří nás zaujali v této sezóně a uvidíme, kam všade se ešte dostaneme. Takže Hero, Hero, football netradičně, bežte tam. Tento týždeň tam máme ještě podcast o Real Madrid Live, máme tam podcast Kauči bez angažma a taky ještě máme 3 streamy v rámci Ligi Majstrov a budeme tiež tento týždeň streamovat i zápas United City a v sobotu nás čeká El Clásico. Takže to by byl nějaký úvod. No a vrníme se na to Arsenal vs. Chelsea. Víme, dopadlo teda výsledkom 2-2. Chelsea, aspoň z mého pohledu, byla ještě i jako lepším týmom. Lubo, jako by si to zhodnotil ty jako nestranný pozorovatel v tomto případě? No, tak za mě ve finále jako dobrý zápas, my jsme se o tom bavili několikrát, nebo já osobně bych před tím zápasem bral remízu. Samozřejmě průběh toho zápasu byl takový, že ta remíza bych řekl, že pro Chelsea, ale vlastně i pro Arsenal, potom bodově je málo. Oni potřebují sbírat body všude. Myslím si, že dost lidí, co fandí Arsenalu, si mysleli, že to bude daleko jiný zápas. A spíš, spíš, mě překvapilo, že, nebo jako překvapilo, ta forma Chelsea se samozřejmě poslední dobu zvedala, minimálně tím, že začali dávat góly, i když se můžeme bavit o tom, že by tam byly nějaké lehkí soupeři, nebo lehčí soupeři, ale uh, furt prostě je to Premier League a byly tam i ztráty s Nottinghamem a s Bormusem, ale potěšilo mě, že dost lidí pochybovalo třeba o početínovi, uh, jestli je schopný takticky vlastně konkurovat těm nejlepším trenérům v Premier League, možná potažnou i na světě, jako chápu, že to byl jeden zápas, ale myslím si, že už i ten jeden zápas dokáže docela mm, ukázat, že prostě počet se vrátil i trošku jako jiný trenér, který třeba ustoupil z nějakého tvrdohlavosti, kterou předváděl jak ve Spurs, tak možná i v Paříži. A ten zápas byl takticky poměrně zajímavý. Vlastně hra Chelsea v letošní sezóně, možná i tím, že. Uh, tam byly lehčí soupeři, ale třeba i to první kolo na Liverpoolu uh, bych řekl, že Chelsea měla víc ze hry, minimálně, že byla víc na, víc na míči, teď se vlastně uh, celý ten tým vydal úplně, úplně, jiným směrem, byl tam trošku jiný přístup k, k pressingu, který vlastně kopíroval tu 4-4-2, s kterou, s kterou presuje Arsenal. Dost dobře se povedlo vlastně úplně vymazat Zinčenka ze hry, uh, Odegaard byl vlastně úplně uh, bych řekl, až neviditelný ten zápas na jeho poměry, na to, jak je schopný ovlivňovat zápasy Arsenálu. Takže to si myslím, že ze strany Chelsea bylo fajn. Na druhou stranu zase prostě se ukázalo to, že ta, ta pozice v té tabulce jako je právem. Já nemám rád takový ty řeči, jako že jsme si třeba zasloužili tři body, nezasloužili, to bylo spoustu zápasů, kdyby se dalo říkat, že jsme si zasloužili vyhrát uh, proti Nottinghamu, proti Bormusu a bla bla bla, to prostě takhle fotbal nefunguje ale uh, <kým> myslím si, že to, že to bylo fajn minimálně pro fanoušky Chelsea že uh, se dokázal jakože ten tým ukázal že prostě je schopný hrát i s Arsenálem který samozřejmě pomýšlí na uh, ty nejvyšší příšky momentálně já jsem si tak jakože já jsem zápas sledoval, já jsem tak ani vlastně nevěděl, že komu vám fandím, lebo na jedné straně člověk nechce fanky Chelsea, když jsme hned při sebe, na druhé straně člověk chce mít nějaké vyšší ambície a tajně doufat, že ještě možno i ten Arsenal potom začne kiksovat více a nakonec to ještě může být súboj s ním. Takže jsem on taký, že ani vlastně nevím, komu fandím, ale mě co tak jako, že, nejvíc v úzokách pobúrilo, uh, a to vím, a teď nechci hodnotit všetkých fanoušek na základě Facebooku, ale... Já ja jsem tak infiltrovaný po tých skupinách a tak se začalo vlastně aktuálně cítit velmi pozitívnu vlnu. Já ja bych to porovnal, že to je akože, takú pozitivní náladu. A mně to až tak přijde, že takéto něco jsem už v této sezóně zažil. A to bylo vlastně po zápase s Lutonom. To bylo jako iba zápas s Lutonom, ale dost veľa fanoušků bylo takých, že no, že toto bylo akože fantastické a tak dále. Byl tam ten zápas s Liverpoolom, který jste byli lepší. A byla taká pozitivní nálada. Myslím, že jako už tam je fakt ten důvod, že áno, teraz už prostě se to zvedá a že áno, už jsme spek, lebo jsme porazili nebo remizovali jsme teda s Arsenalom a vyhrali jsme ty předcházející dva zápasy, to byl myslím Fulham a Barney, jak se nemýlím. Mm -hmm. Že má Chelsea už oboval, ten fanoušek už takéto právo na to, že byť až tak z toho nadšený, lebo já ja to jen tak prehodím na Manchester United, my jsme sice, my hráme katastrofálně, získali jsme body, vyhráváme, máme, máme dvě výhry po sebe, ale nějakou nicichy tu prostě, takovou nadšenost, alebo něco, že prostě ano, jsme zpět, alebo... Já, nič také, prostě a hrůza, děs, katastrofa. Hmm. Tak. tak já si myslím, že takhle, v první řadě fanbase Chelsea je samozřejmě uh, i na těch sociálních sítích, ať už v Česku, nebo třeba na, na Twitteru a tak dále, na Instagramu poměrně vysoká a jako neznám víc jako reactionary fanbase než tu Chelsea. Prostě tam buď je to depka, nebo je to jako právě euforie, přesně jak si říkal. sám kvůli tomu některý lidi mám prostě třeba vyfiltrovaný z těch nějakých profilů, řeknu celosvětových, protože mi to prostě samotného vadí. Jedna věc je dělat si srandu, ale někdo opravdu jakože úplně je mimo realitu. Na druhou stranu, potom prostě, co, v čím jsme fakt prošli, jako tu, ty poslední, měsíce a víc než vlastně rok, tak uh, prostě to, to je fakt potřeba hrozně vnímat ten klub z té hloubky, že i když se třeba tolik nedařilo a ty výkony byly možná lepší, než třeba jsme dokázali přenést do té bodové tabulky, tak prostě už i, i ten tým jako vypadá jinak. Nemusí se dívat na otráveného kovačiče se zjechem prostě uh, a tak. A je tam v podstatě komplet nový tým a vidí z nich, když se prostě dal konečně ten gol, nebo když se povedly nějaký ty zápasy proti slavším soupeřům, že opravdu to chtějí ty kluci a prostě to je pro fanoušky, bych řekl, hlavní takový ten symbol toho spojení. A to je prostě v letošní sezóně úplně jiný, než, než to byl ten rok předtím, kdy vlastně to vypadalo, že ty hráči si přišli pro výplatu, třeba se něco možná stane a opravdu by se dali počítat na prstech jedné ruky, ty, kteří uh, jako měli zájem o ten klub, což prostě teď uh, si myslím, že na té na soupisce uh, není ani jeden hráč, který by prostě nechtěl v tom klubu uspět a nezáleželo mu na něm. Takže i možná z toho důvodu si myslím, že prostě ty fanoušci jsou třeba víc pozitivní, i když ta tabulka pořád uh, není, nebo není to tabulkově pořád tak jako veselý. Mm -hmm. A tak, to no, jako tak vidím, dá se to souměru. pochopit, no. Jakože... Dá se to pochopit, no, že prostě keď máš tam kopu těch hráčů, kterých prostě jakože vysloveně už nemusíš, nemůžeš jich vystavit, nich pozerať, po sobě otráveně. A, a potom, tam běhají mladí chlapci, nové prestupy, tak jim hmm. logicky ještě minimálně aspoň v úvodě první rok nějak fandíš, snažíš se jich nějak podporovat, hledat ty pozitiva, tak potom aj ta nálada je asi, asi pozitivnější že to zase jakože dává smysl. Mně to tam tak jakože že přišlo, že viděl jsem to a vravím, jo, to určitě, že. Určitě jako Hned první příspěvek v skupině, nadávka, tohle je Chelsea, neskutočné emoce. Jo. Hej, tak... <laughs> <laughs> Takže, takhle tak, jako, Facebook přišel... je jako magický místo, kam. tam, já bych já to viděl, to bylo tam u nás a zrovna jako nebo říkám jméno, to není nikdo a nikdo je tady na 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 Discordu ale to byl týpek, který jsem si hledal právě jeho zprávy a uh, když jsme dostali gol na Barnley, a bylo to 0, nebo 1-0, tak stejný týpek tam psal, že na to sere, že <laughs> už prostě se nepojíte, <laughs> takže to, jim se, jim no, to víš, co, ne, jako já to mám rád, kámo, nemůžeš, ty lidi prostě, kámo, žijou, na to čekají víkendy, ty vole, fakt je mm. to prostě a nevnímají ten fotbal třeba z takového širokého měřítka, takže opravdu jim to prostě stačí a samozřejmě porazit Arsenal vždycky je nebo být v dobré pozici proti arzenálu je vždycky příjemný. Je to velká věc. A mm. po, po, samozřejmě té etapě, který, který, doufám jsme si prošlo vše za náma, tak, uh, tak prostě ty lidi to jako chtěli vyhecovat, no, oslovit. <laughs> <laughs> nakonec se potom vidíme právě ty věci, jako že no, že 2-1 bude to zajímavé, nakonec teda 2-2, ale to jsou, tě, to, jsou právě ty věci, které mi tak které mě tak zaujali, že vážně jsem už tak začínal teda, že fíha, že jak to začínají hroti v té Chelsea. Každopádně, já jsem byl vždycky taký, že trošku, jakože dá se podat kritik, uh, prestupuje za kola Palmera, mm. ale to je hráč, který si vlastně jako rýchlo získal, ne? Ako, tak. dobré, dal góly z penalt, ale aj mimo toho, hrá dobré. Hra, jako výborně a jsem samozřejmě jeho těžce hájil tu cenovku, dneska jako Aha. neříkám, že to je, je, málo, je to, za mě prostě je to furt jako ta cena a stál bych se zatím, i když by asi nebyl plně OK, pořád jako je to hráč, který je vytažený ze City a myslím si, že má něco navíc oproti třeba těm hráčům, který tam jsou momentálně v té Chelsea a uh, ale hraje dobře, prostě fakt přines něco, kvůli čemu asi se nakonec po něm šlo, tam těch men bylo víc na, na deadline a myslím si, že nakonec se vybral správně a jsem rád, že um, to bylo vlastně i uveřejněné, že nebo vysloveně sám počitý, no říkal, oni se ho na to ptali, on říkal, že jasně, že o tom ví, že na tom přestupu sám pracoval a je fajn vidět, že když prostě trenér si takhle někoho uh, vybral, takže opravdu tam zapadnul hned a ještě mladý 20 letý kluk a jako ta, ta křivka je jednoduchá prostě začal hrát v základu a Chelsea zašla hrát góly začla ta ofenzivní hra se prostě zvedla uh, ještě o ten level vejš, což pro Chelsea je dát góly, takže jako není důvod ho prostě nemít rád no. nebo mm -hmm. myslím si, že se získal hodně rychle hráče, samozřejmě a myslím si osobně, že mu pomáhá to, že prostě ze City, že kdyby přišel já nevím, prostě třeba z <coughs> Aston Vili, jo, nebo ta, z nějakého netop týmu tak by třeba uh, lidi na něj hleděli tak jinak ale teď prostě v něm vidějí třeba i něco, něco víc jenom kvůli tomu, že prostě si ty samozřejmě uh, generují jako výborný hráče na, na všech postech se no. uh -huh, uh -huh. týká toho zápasu tak jsme to, akože, tak to úplně jednoducho si zhrnuli 2-0 následně teda se to začalo tak trošku sypať Uh, chyba Sanchez za 2-1, následne na gól na 2-2, tiež mu sa môžeme baviť, že chyba Sanchez za plus, malo to trošku zmetený, ani hmm. sám vlastně vlastne kde se nachádza, môžeme pripisovať možno chybu jednému aj druhému, alebo to nejako zo chyba komunikácie, ale právě to je teraz tak predbetom tej debaty, že vlastne, keď sa vždycky hovorilo o Chelsea, že no, tak Chelsea teraz sa nedarí, lebo však nemajú útočníka, posledný útočník bol teda Diego Košta, tady tam dal 20 gólov, tak po tomto zápase se opět začalo řešit, že ako dobrý je vlastně Sanchez. Inak já dodám, že Sanchez je vlastně bránkar, který tam vyhrál nějaký nejlepší zákrok v minulém měsíci, minulé hej, po potom ako vychytal Zaniola no, a to, že má aj dobré zápasy to není tak, je tragický každý zápas. A myslím, že má furt nejvíc čistých kont ještě Premier mm -hmm. Ale začalo se to že riešit aj mezi fanouškymi Chelsea. Že vlastně jako je dobrý, nebo urobil je ty, urobil ty hrubky. Ale jako to vlastně ty vnímaš? Je skutečně stále. Uh, ta je to je zase stejný, jak jsi říkal, víš, že jednou seš prostě u té fanbase nahoře, jednou seš dole. Uh, mm -hmm. Stejně jako lidi hecují, že se remizovalo, nebo že se prostě hrálo dobře proti Arsenalu, tak je to stejný s tím Sanchezem. Uh, Sanchezovi je 25 let, za mě. Uh, já, jsem, já jsem byl rád, že přišel a myslím si, že je to oproti Kepovi určitě zlepšení. Samozřejmě udělal chyby, on si o ty chyby koledoval docela často, nicméně ta hra prostě toho Golmana v dnešní době tak vypadá, nebo že on tak hraje a myslím si, že to po něm i chtějí. Za zmínku stojí prostě zase jeho rozehrávka, kde jeho presovali dva hráči z Arzenálu. Na začátku to bylo před tou penaltou, to byla ta akce, z který vlastně vyrostla penalta, kdy to Sanchez vlastně rozehrál úplně přesně a potom se tam vykombinoval až na tu ruku saliby, takže prostě jasně chyby, já jsem říkal, hele, on to skoro celý zápas to odkopával a mm -hmm. teď prostě vedeš 77. minutě, Arsenal do té doby neměl střelu na bránu a to teda jako zase respekt Rajsovi, protože to nebyla až tak lehká střela, nebo byla prázdná brána, ale ta střela nebyla vůbec lehká, aby ji tam takhle vohnul, ale uh... Ale prostě je to, je to, asi výsledek toho přerodu toho týmu, že prostě jakýkoliv hráč může vyskratovat. Bohužel u toho Golmana je to vidět nejvíc. Sanchez prostě bych řekl, že riskuje dost, ale do téhle doby opravdu byl opora toho týmu. Několik zápasů byl vysloveně nejlepší hráč. Má, myslím si, že jedny z nejlepších dlouhých, přesnost dlouhých nahrávek. Má, byl třetí, nejprocentuálně nejlepší v zákrocích, takže za mě prostě ta jeho uh, kritika je jako nemístná. Prostě stál možná trošku, záp, nebo stál ten zápas asi dost, ale zároveň už několikrát si to i nachytal, takže uh, nevím. Mm -hmm. Za mě prostě ten gol vyplnul z nějaký celkový nekomunikace. Uh, je, to, je to prostě zpětně škoda, trošku mě mrzí, že uh, jako to bylo třeba s Kepou Loni, který neměl jako špatnou sezónu na to, na co jsme byli zvyklí. Tak prostě ten Golman mi přijde v si, že dlouhodobě je to buď tak, že fakt chytá výborně a může se o něj opřít, ale pak prostě přijdou nějaký takovýhle zápasy, kdy to zase celý schodí dolů. No. To prostě od Courtoise se to úplně nepodařilo. A když nebudu počítat jako ultrabu Mendyho, tak se to nepodařilo prostě taky ještě vyřešit, možná vyřek dost podobně jako ten útočník. Mm -hmm. Tak Mendy bol jeden čas nejlepší brankář na světě, pozdravujeme teda Danumu, ktorý to nakonec vyhrál, ale všichni vieme, kde bola pravda. Ale právě že od toho kurtoasa, to tak jako ten brankar je vždycky téma, vždycky tam byl tábor, že kepa in, potom tam byl taky, že kepa nie, že na to nemá, ale... Většina, dost fanočků Chelsea také vždycky zastávalo. Jo, tak on je oblíbený. Celkový miláček. No. No, ale ono, právě. víš co, za standardovou stranu Loni, prostě Chelsea měla jednu taky z nejlepších obran v Premier League. jo. Letos prostě taky nedostávají góly, takže za mě kritika golmana prostě uh, trošku zbytečná, ale tyhle ty chyby jsou prostě vidět a samozřejmě ve finále je to jakoby minus, minus dva body, protože osobně nevěřím tomu, že by Arsenal prostě dal ty dva góly, kdyby jim to takhle neulehčil. Tam momentum bylo no, jako obrovský. No. Mm, souhlasím, no. takže trošku aj ten Sánchez si teraz podle mě schytá, nebo takovou, že větší pozornost. A mě tak bože, kdyby urobil i v dalším zápase chybu, tak to by byl úplně na odstrel, tak to už to si vím přesně představit. My jsme také to něco zažili s Onanom, a ten už len teraz sa čaká vlastne, kedy chybu urobí. Samozrejme, chyby Onanu a se sa nedajú porovnávať, ale my jsme už tak že už teraz sa len čaká vlastne na to, že kedy urobí Onana nějaký pohyb zlý, kedy urobí chybu a hmm. už automaticky tým zahltíme vlastne sociálne, sociálne siete, lebo vlastně Onana je teraz aktuálne taký, že no je to mím prostě, no tak je, čo budeme klamať. No víš co, ale třeba no, jakoby, um... Třeba vyskoro skoro neslyšíš a ten mi přijde taky strašidelný. Prostě, jakože, no, no právě. že si dovolíš vyměnit Ramsdala, který prostě, ať ho jako opravdu nemusím, a taky občas dělá kraviny, tak byl určitě jeden z těch lepších hráčů Arsenálu v, v minulý sezóně. A když teď vidím toho Hraju, co tam předvádí, a to se prostě jako mi přijde, že to vůbec nikdo uh, neřeší. jako no. uh. mm -hmm. No, jako myslím si, že Jak rada... to myslíš pro teba, jak to pro teba vzniká vlastně? Lebo ono to je vlastně dost zaujímavé, lebo samozřejmě uh, angličané budou čo chvíli volat po Ramsdaleovi, lebo prostě však angličan. No a už jsem viděl nějaký finty, že už nějaký uh, jako experti radili Chelsea, ať si všímají Ramsdale a jiným jako týmům v Premier League. Víš, to je jako masakr, ty vole. Mhm. Mm Uh, takže, ale co, jak, co si říkal, jak vzniká? Teď, že jako to pro vlastně vzniká? Alebo fakt například, uh, taký Nunez nebo takéž prostě memečkou, jakože hmm. hrom, Ale ten se z toho nějak dokázal s tím vysporiadať. Ale vidíme, potom máš dalších XY hráčů, kteří že hrajou zle, alebo mají nějaké momenty. Já například čítam strašně velká takových těch posmešných, například námudrika. Jasně no. Ale potom to jsou jiní hráči a teraz nebudem menovať, lebo teraz ani mi to nenapadne, ktorí taktiež nehrajú vlastně dobre, ale ich ten hejt jako obíde. Já tomu hmm. Opravdu, že nerozumím, že, že ako si to ty, trolovi, alebo ako mám nazvať, vyberajú tie že k bude memečko, to nebude memečko. Akože, čo je za tým? A no, to, to no, je neobrý, ale podle mě v dnešní době máš hrozně o, ty noví hráči a samozřejmě ty cenovky, Jo, jo, já mm. jsem celkem docela dost překvapený, že přežil se do ten svůj debut proti West Hamu a od té doby jakoby, on hraje dobře, ale že víš, že není třeba nikde, jako že už to ne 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 nevidíš prostě a to bylo fakt jako jeden z nejhorších <laughs> debutů, co jsem kdy zažil, uh, prostě hrál šíleně, udělal penaltu a tedy, ale... Mě pokudil Saula, ale doufám. Uh, no, tak ty je jako... <laughs> Uh, Vážně, protože to je tak, je jako, etalon Jasně, ale Sal byl zadarmo, víš co, tady se bavíš o hráčovi za <laughs> jako takový prachy. Takže tam jsem čekal, že to bude trošku ostřejší, A možná to třeba ignoruju, kluci tady píšou, že Sky Sports to řeší, což asi je možný. Ty já jako těžce odmítám, protože ty samozřejmě řeší raju Kuli jako Remsdale, protože ho tam chtěj uh, no prosadit. Tam prostě ten by asi jasný anglický, ale hele nevím, podle mě ty hráči mají strašně málo času na to, aby se adaptovali. Ty sociální sítě do toho hrozně hrozně promlouvají. Promlouvaj. Bohužel poslední, bych řekl, ten půl rok, kdy Twitter začal peněžit interakce, tak tak se fakt objevily účty, které mají hodně sledujících a mají velký dosahy a prostě sdílejí i, i třeba falešný info schválně nebo schválně prostě tyhle, ty, tyhle ty jako kraviny, aby, aby měly ty kliky a oni prostě za to opravdu mají nemalý peníze. Jo? Takže mm -hmm. a samozřejmě hodí se ti hráči jako... M, prostě mudrik, že jo, kolem kterého prostě lítají uh, různé cenovky. N Nunez vlastně ve finále ani neměl tak strašnou sezonu, když se nad tím zamyslíš, jo. Akorát no, nema, prostě nema, měl nema. smůlu, měl smůlu, že, uh, že že bylo vidět takový ty jeho dřevácký prostě momenty, jo, že netrefil prázdnou bránu. Takový Alá Timo Werner, který prostě uh, byl zase jako úspěšný, nebo byl jako Protočil tu Chelsea dobrý v něčem jiným a samozřejmě ale všichni se pamatují z toho, že byl schopný netrefit z metru uh, prázdnou bránu a uh, já si myslím, že v té Anglii je to opravdu extrémní a právě tam jak, tím, jak moc se tam omlouvají ty angličani, tak o to víc tam ty cizinci prostě dostávají jako kapky, no. Protože... Hmm. A právě vo... jako si vzpomínal ten Twitter, že to bude podle mě teraz s tím speňažením celkom právě, jakože dost také, bych hmm. by som povedal, že médium pre ľudí, ktorí nejako to nesledují úplně, že alebo nie sú v nejakých tých takých uzavrenejších kruhoch, takých tých, to, normálnejších no. kruhoch tých fanúšikov, ale sú len taký, že, ja neviem, otvorí si Facebook, predustruje si nejakých 8-9 stránok hmm. a tam práve takéto veci na bude vyskakovať, ty klikačky z toho Twitteru a to potom akože dozvplní ovplyvní tvoj, podľa názor na aktuálnu formu hráčov, na to, kto je vlastne memečko, kdo no, nie je memečko ne. a tak ďalej. <coughs> Jednoznačne, ale Uh, nevím no, je to, je to, ale třeba i ty Sky Sports prostě to je vysloveně bulvární denník já jsem byl hodně pár let nebo pár let, x let zpátky zvykle je vlastně brát jako hlavní takový anglický médium, dneska oni se tam dovolí fakt jako říkat úplně nesmysly uh, i tam prostě proti sobě posazujou, já nevím, kína prostě s někým jiným, který jako hrozně řeší že se hráči smějou po zápasech a v tunelech a takové věci a uh, prostě ta doba... Prostě podávají ruky, objímají nosa, Taky je zjistná, jo, jo. Prostě ta doba je tomu nakloněná. Ty hráči mají hrozně otevřený to soukromí, teď samozřejmě mají povinný třeba ty tiskovky, mají povinný prostě ty rozhovory. Uh, furt uh, m, prostě jsou někde veřejně přístupný, pak samozřejmě mají Instagramy a tak dále, obrovský čísla, kde jim jako lidi můžou a nemusí nadávat a tak, takže... Uh, prostě stačí dneska fakt málo, je to, je to v tom smutný, to mentální zdraví hráčů. Uh, jako, taky říkám, mám rád Benter, ať si kopnul a někdy už to opravdu jde za, jako, jako jde za hranu, jo? kdy prostě uh, na Mudrika jsem viděl vysloveně z Evey sektoru Chelsea, kdy střídal, že na něj řvali, ať táhne zpátky na Ukrajinu a, a ať ho prostě tam dají do války, že ho nikdo nechce, jako vlastní fanoušci, to už je prostě fakt extrémno, že dneska se jako uh, tohle to všechno může dít. Každopádně, mm, mm. Každopádne, aby sme sa posledali nejakú vlnu a ostali by tom zápase, tak ešte ak ostane pri Chelsea, tak vlastne <coughs> máme také ešte dva momenty, alebo dve veci. Uh, prvá je vlastne vzkriesenie Kukureju, který máli ísť do Manchester United. Nakoniec teda zostal, celé to padlo, lebo tam boli tie, že v januári teda nemôže sa vrátiť, tam nejaká ještě obcie do toho, áno, nie a, a, tak ďalej, vieme, je známa kauza. Ale on posledné zápasy hrává fakt vynikajúco a vidíme, že on si získal těch fanoušek Chelsea na svoju stranu, takže to je obdivuhodné. Hm. A potom kontrast toho, vidíme čoraz taký ten větší, nechcem povedať, že hej, takovou kritiku na, na Chilvela, alebo na tak taky se opět zrania. Takže stává se teda Kukurea takým novým favoritom a oblíbencom vlastně Chelsea, protože jeho výkony v posledních zápasoch jsou fakt, že říkám to, velmi dobré. Hm. No, oblíbencem nevím, ale zase to asi bude korespondovat s tím. Nebo takhle, já s tím jako problém nemám, samozřejmě herně mě štval, ale uh, já se snažím těch hráčů jako zastávat, co to dají, když nejseš Lukaku a jiný finty. Nicméně, uh, prostě, to jak zase, jak se se bavili, stačí málo a fanoušci Chelsea tě mají prostě rádi. Jo? Stačí tři, čtyři zápasy, který byly na jeho poměry dost nastandardní. A prostě vím, že se to lidem jako blbě přiznává, že prostě jako ostatním, když je něco jako prosmí, že prostě někdy to může být dobrý, ale jako tam ty čísla, který prostě Kuku měl třeba v tom Brightonu, co se třeba týká obrany a tak, tak byly fantastický a teď to prostě dokazuje, že je mu ten, když přestane lítat splašeně po tom hřišti a nějaký manmarking je prostě pro něj výtečný výtečná jakoby herní volba, on třeba takhle měl pár zápasů i loni dobrej, když jsme hráli s Dortmundem, tak tam se mu hodně dařilo eliminovat ty hráče právě tím neunavným napadáním a výsledkem toho je, že prostě má dvoumístný uh, jako čísla, co se týká třeba obraných zákroku, odebrání míčů a tak a hrál prostě proti Mitomovi hrál proti Sakovi pak ho musel v zápase už i zdvojovat vlastně White, aby ho trošku rozhejbali a v podstatě dokud nesle Sterling ze hřiště a nehodili mu tam a k bránění, tak Kuku byl jako opravdu bezchybnej, no, takže mm -hmm. takže je to jako pro mě samotně je to zajímavý a o to víc, že to vlastně zvládnul se do té formy dostat na pravým beku, že vlastně ho nehodili na, na levo, ale že opravdu ty první zápasy zahrál vpravo, což Sam upřímně jako nečekal, že by se mohlo stát, protože se jako nejsem vědomý toho, že by tu pravou nohu nějak extrémně uměl používat. Mm -hmm. Uvidíme, jak to s ním dělali po ale s Kukum, ale je na pozitivní vlně nějakých podarených troch, čtyroch zápasů. Vím, že pro někoho to může vyznět extrémně vtipně, ale je to prostě Tak. Jako podle mě tohle je prostě strašná otázka potom na, na ten klub, jak se rozhodne, protože Chilwell dostal novou smlouvu, je vice-captain, ale mm, ten má ty hamstringy tak dobitý, že už podle mě nedosáhne ty jeho úplně top výkonnosti, který měl v ten okamžik, když jsme vedli 4-0 nad Juventusem a o, vlastně udoval si to, to koleno, potom měl dvakrát o, velmi vážný zranění hamstringu a prostě od té doby to není ono a hrozně mi to mrzí, protože je to jeden z mých nejoblíbenějších hráčů, ale bohužel si myslím, že je to furt víc wingback než, uh, než jako čistý levý back. A uh, strašně záleží, co se, co se jako v plánu je, nebo co má počet v plánu hrát, protože si myslím, že může nastat situace příští léto, že se bude rozhodovat, jestli zůstane třeba Kukurela, Chilwell, Mácen tam je před nějakou smlouvou, ten asi půjde zpeněžit nejlíp, ale zase je to takový. Mm ještě víc univerzální hráč, takže jako ideální scénář by bylo, aby prostě Kuku s Chilwellem byli ve formě a mohl by si, si vybírat. ale Chilwell prostě za mě uh, už jako ne, zase je zraněný, takže je, je prostě těžký pro něj vydržet sezónu. Ano, mm -hmm. mm -hmm. to bude ještě velmi zajímavé, jako s ním, ale vidíme, že to zdraví prostě je dobré. A... Jakože já si myslím, že tak, jak lidi vlastně hejtili Alonza v Chelsea, tak pomalu uh, se zjišťuje, že prostě Chilwell je takový anglický Alonzo. S Až tím, tak? No, tak on jako teď tím pohybem opravdu by se sledoval, tak uh, je opravdu pomalej a Pavli spíše dobře, že není tak technický na to, aby mohl prostě uh, to jsme vlastně viděli, že hrál to křídlo teď na začátku roku s tím rozdílem, mm -hmm. že prostě Alonso byl opravdu gólový hráč, který sbíral výborný čísla na to, že byl vlastně vedený jako obránce, nebo křídelní obránce a Chilwell prostě uh, si myslím, že takových čísel jako nedosáhne a dozadu je čím dál tím horší, myslím si, že kvůli těm jeho zraněním, takže opravdu jsem zvědavý, jak se to jako vyvine, úplně bych to nechtěl A uh, mm -hmm. Ještě nějakou dalšíou témou, kterou jako je začal početí, no je vlastně to, že Enzo a Kajsedo, to jsou ty dva hráči, kteří by mali ťahať zálohu Chelsea, tak oni se vlastně iba v stredu vrátili z reprepauzy a oni už sobotu potom vlastně na obec musí hrávat. Tak toto je tiež trošku nedoriešené, podle mě, z všetkých tých futbalových strán z ale hmm. myslím, že jaký velký vplyv to může pre teba na ty výkony? Hele, myslím si, že na jen za to má docela velký vliv, protože střídá lepší s horšíma zápasama a on opravdu jakože hraje furt, hraje prostě celý půl rok, hrál mm. furt, uh, všechny zápasy, teď až vlastně letos dvakrát, uh, myslím si, že v Carabao Cupu uh, nebyl v základu, takže tam přišel, přišel vlastně až uh, v druhý půlce a myslím si, že on by opravdu si potřeboval odfrknout a určitě cestovat prostě přes... Uh, přes Atlantik do Jižní, Jižní Ameriky, vlastně několikrát za půl roku není úplně příjemný. Kajsedo, uh, Nevím, ten mi přišel, že na, tom, že na tom byl líp, ale možná to je tím, že prostě uh, teď toho za sebou nemá tolik. Ale na tom Enzovi si myslím, že, že je to znát, že prostě občas už uh, je unavený. Uh, on jako přírodně není prostě žádný úplně rychlej hráč, takže. Si myslím, že samozřejmě to si musí nastavit liga, ale, ale liga jakože mi nepřijde, že by FA nějak šla na roku těm klubům s těma zápasama. Sám dobře ví, že prostě klop a si na to stěžují pořád. A my teď, teď dokonce snad, myslím si, že Chelsea má hrát na 24. s Wolverhamptonem. takže mm -hmm. to to jenom potrženo to, že tom těm prostě lidem je to jedno a chtějí, aby se hrálo co nejvíc zápasů. No. no. jasné, tak to už jsme se o tom bavili velakrát. A uh, aj my s napríklad v našem podcaste, kde jsme, uh, kde vlastne Pep Guardiola navrhoval, aby vlastne tí hráči mali nějaký počet minút, který môžu odohrať tu tú sezónu a keď se to prekročí, tak už vla ďalej vlastne hrať nemôžu. To hmm. je nejaký jeho návrh. Nejako detálne ho samozrejme on nepredstavil, on vlastne bol iba sa, na, sa to na ňu pýtali vlastne na tlačovej konferenci. No, konferencii a takéto niečo on navrhol, uvidíme teda každopádne, kam to, kde, to vlastne dopadne, ale dodal by som, že aj on tak v závere vlastne povedal, že je to vlastně jako keby na hráčoch, že ty hráči by mali s tím něco robiť a mali by teda, nevím, urobit nějakou kampaň proti tomu, alebo hmm. nějaký protest, něčo, alebo je to hlavně o jejich zdraví, o jejich životě, o jejich kariéře a tak dále. To se ale nikdy nestane, víš co, jsou to prostě peníze a některé ty smlouvy jsou nastavený, jakože já znám pár lidí, co prostě hraje fotbal v Ačku, nebo nějaký agenty jako v Česku a Uh, tak, taky jsem se jich na to prostě, a to ta Česká liga, jako, že když nehraješ pohár, a znám třeba kluky z Boleslavy, tak tě to tolik nebolí, ale oni kolikrát mm. řeknou, že prostě nemají na výběr třeba, jo? Jo, že, jako, že, prostě musí hrát, že mají nějaký smlouvy postavený, že prostě mají třeba bonusy a tak, takže Uh, jako nemyslím si, že třeba Enzo by musel hrát kvůli bonusům a že i chce hrát a určitě si může říct, že ne, ale víš co, i, i Kross, to jsou hráči, kteří prostě si na tohle stěžují a stejně jdou a ty zápasy všechny hrajou, víš co, takže mm -hmm. asi to nebude úplně tak jednoduchý a věřím, že třeba Kros je to prostě štve, ten není zrovna, jakože by měl problém s tím uh, cokoliv říct, ale stejně prostě ve finále to odehraje ten zápas, odehraje, no mm, tak jako zase na druhé straně nepově, že nenastupím. Hmm. <coughs> by asi by se museli prostě nevím. domluvit třeba asociace, nebo fakt opravdu celý tým těch hráčů, že by prostě ne- nepřiletěli na nějaký přátelák, nebo já nevím, víš. Jako... Ale jedna z nich jsou právě kamaráti, tak jakože, v dnešní době dát dokopy 30 nějakých velkých měn a podně proti tomu nějako bojovat, to by hmm. nemusel být až taky problém. Hlavně, když vlastně. tam vidíme fakt po těch zápasoch, jako vypovedal Roy Keen, že dávají si tam ťapky, fotě se spolu a všetko možné. Hej, tak vidíme, že vlastně aj naprieč, klubmi máte velké kamarádstva, dovolenky společná, nevím čo všetko, takže je to, je to vlastně na, nich. No a pojďme teraz na moje obľúbenú tému. Ja som sa, pane Bože, v minulom podcaste zastával rozhodcov. Hovoril jsem, <laughs> že mi, pane Bože, že nemôže na nich až toľko nadávať. Máme tu vlastne také, dá se povedať, ďalšie zlyhanie, kedy aspoň, že v tom nebolo Varko, <coughs> priznám sa, aspoň, že v tom nebolo Varko, ale vlastně zápas před Chelsea uh, konaté, jasně fauloval hráča Evertonu, mali teda podsprchy, hmm. dvě žlté, nestalo se. <laughs> Já ja, ja už jsem za těch rozhodcev uh, vyjadroval akože, v tom podcastě o Liverpoole, aj v tom rozkecáno minulý týždeň, ale ako to hodnotíš ty, že vnímáš to fakt jako takovou velkou tragédiu, alebo no, těší, tak trošku myslíš, že no, je to, je to, štílený. Štílený. Je to prostě taký hon na nich. <clears throat> Jako na rozhodčí Mhm. Mm tak já je nesnáším rozhodčí, to jsou zebry. <laughs> <laughs> Ale... Okay. Kamo, ne, jako prostě to je tak zasloužený a mě tak vadí ta arogance, celý tý anglický FA, prostě my jako Chelsea <coughs> si máme, vlastně bojujeme pořád a bo, uh, jako nic se neděje, jsou tady týmy, který prostě mají vetovaný několik rozhočí, to jako my prostě mm -hmm. nic a Uh, nevím, uh, za první nechápu, teď to nechci jako nějak uh, škatulkovat, ale vždycky, když se stane něco Liverpoolu, tak se to strašně řeší. Furt. To, že prostě třeba Lukaku jim dal ve finále uh, EFL Cupu gol z offsideu, který mu nam, kde mu naměřili prostě rukáv, uh, který se neměl vůbec směřit, ještě to bylo v pravidlech prostě a, a blablabla, a to je jedno. Ale já to prostě nechápu, oni ten fotbal furt, to je, tak, to je tak sterilní prostředí ten fotbal, oni nechtějí přijmout žádnou změnu, prostě třeba zkusit, nevím, hrubej čas, čistý čas, bla bla bla, prostě furt všechno musí být tak, jak je. Zaveru Ale pro mě lidé tam... na tom pro mě lidé na tom můžu, protože já si pamatám, že jsem uh, rozprával o tom nápadě, takže urobíme hmm. teda 60 minut. Jasně, no. Ale jako, schválně, napíš do komentárov, či byste chceli 60 minut jedného hradceho času, jak tam tak povedat, že prostě zápas se prerušuje, vždycky Lopta opustí hry skon, by si to chceli, lebo je tým strašně věda plusou za tým, ale když to povíš prostě někomu, tak poví, no tak ničí ten náš starý, dobrý fotbal. No. no nechce, jako to, nechtěl by to nikdo, že jo, protože každý prostě chce, aby jeho tým ležel, když vyhrává, <coughs> jako, takže. Mm. Nevím, prostě, ale to je, jako by to je už zase jiná věc, jo? to je nějaká jako revoluce fotbalu, ale uh, ta revoluce fotbalu se na jednu stranu dělá prostě ve věcech, uh, jako třeba ty ruce. Prostě každý rok vymyslej nový pravidlo na ruce, který nikdo nechápe, Za chvíli prostě ruce, že týpek někde má ruce nad hlavou, ale protože se stalo nějakých šest věcí random, tak není ruka nejjednodušší, uh -huh. regulně regulárně pravidlo na fotbale, vápno ruka a je z toho takový bordel, že tomu absolutně nikdo nerozumí. Jo? VAR se prostě zavedl k tomu, aby těm rozhodčím používal a jsme v době, kdy prostě VAR kurví s proměnutím ty zápasy. Jako ten VAR to rozhoduje, víš co? Jako ty zápasy. Ty rozhodčí bez toho VARu se nebo udělat. Vlastně jsme se dostali do fáze, kdy ty rozhodčí bez toho videa a neudělají nic. A to je jedno jestli je to v Anglii, jestli je to v Česku, no Česká liga je úplně katastrofa, jako to je něco neskutečného, co se tam děje, to je jako jestli někdo neplatí, ale ty lidi jsou takhle neschopní, tak to je normálně šílený. A o té Anglii se ani jako nebaví. Jako v Česku to je tak? No to je kámo. Já jsem úplně mimo českého fotbalu. Úplně, tom, kamo, to je bordel. Prostě týpek třeba zakopne, ani se ho hráč nedotkne a Varko mu dá červenou, <coughs> víš co. Teď poslední týden, kámo, víkend. Úplně halus. Takže... Zakopol? No, týpek vzal míč, frér běžel dál, spadnul a přes varkou dali mu rudou. Frérovi. Prostě. A nebyla to Slávě Sparta, bylo to kámo Teplice, Baník nebo li, něco takového, nevím. A, mm. Takže ten var prostě, okay. uh, nevím, strašně, strašně mi to vadí, mě ten var jakože, sem pro, ale pojďme to udělat tak, aby to pomáhalo té hře, teď to akorát to zdržuje, Akorát to prostě nikdo tomu nerozumí, žádný prostě veřejný komunikace nejsou. Teď ty lidi jsou na stadionu, jsou úplně v prdeli, protože ty abs to absolutně nevíš, co se děje. Šest minut tam, čakáš vlastně. tam jako mm. čekáš, že tam máš checking goal, bla bla bla, díky. A uh, nevím. A teď prostě jsou jasné zákroky, který uh, byly dřív samozřejmě v uh, chybě rozhodčích, ale řekneš si, OK, nemohl to vidět. Ale teď to jsou prostě zákroky, který musíš vidět, je jich tam pět kolem toho hřiště nebo čtyři a, a prostě nic. Já jako absolutně, a pak, pak jdeš do studia a mají ti řekne, že, nechtě, že jak třeba tahle Romero kukurelu za vlasy, tak frér ti řekne na veřejnost, že to viděli, ale že už nechtěli volat Taylora zpátky, protože by ho postavili do situace, kdy on jakoby pustil takovýhle faul a že to nechtěli udělat, protože jsou jakoby tým. Jo. A Teď prostě se omlouvají nějakým, uh, nějakým protokolem furt, že tady se nemůže vrátit, když se to odpíská a tak. A všechno má nějaký pravidlo, ale všechno jsou pravidla, jenom aby si oni kryli prostě záda, víš co. Takže uh, a zrovna v té Anglii, jakože když už jsem takhle rozvášněný, tak ty rozhodčí jsou prostě krytý. Oni udělají chybu a ty, tak, si no, týden, tak si jeden týden nezapískáš. A co? Žádný pokuty, <coughs> žádný nic, ty Ale James někomu něco řekne ve studiu, teda v tunelu, fan někomu něco řekne, protože je straně a má čtyři zápasy jako stopku, ty vole. Nebo měl dva zápasy navíc k tý červený, nebo jeden. Prostě... na tý rozhodnosti, nejsem až tak, až tak tvrdý, ale například pamětajte si určitě, jako fanoušek Unitech to můžeme povedat, pamětajte si na kauzu Cavaniho? Jo, jak řekl, Napísal jo. na, na Twitter napísal jo, jo. na svého kamaráta uh, slovo, nebudeme ho rozprávat, ale ne. ono vlastně v prekladě, to, to nebylo nic zlé, ale automaticky Oni mu tam dali, že je vlastně rasistický prejav no. a myslím, že Cavani mal trojzápasový ban. <laughs> jo, měl no. <laughs> to bylo to, šialené vtedy. A to, já nevím, jako já prostě, kamo dneska jsem viděl, ne, a, a, ty a, ženy arzenálu vydali tiskový prohlášení často, kamože se omlouvají, že nemají velkou diverzitu v týmu, protože všechny hráčky jsou bílí. Normálně, oficiálně to prostě vydali. Že nemají velkou diverzitu v týmu a že budou pracovat na tom, aby se v jejich týmu bylo jakože prostě víc asi národností a barev, kamo, pleti. To je taková jehalus, co se prostě v té Anglii děje, jakože, takže vlastně jako tohle, kamo, představ si, že by bylo obráceně, že prostě ty tam máš bílé holky a, a řekneš, že, že je to chyba, vole. A představ si, že bys, kámo, ve francouzský repre, by vyšel Macron a řekl by, kámo, národu, omlouvám se, že máme hrozně moc černožských hráčů, budeme pracovat na tom, aby tam bylo více bílých, Kámo, jako, co by se asi stalo, ty to ani se nechci vymýšlet, jako, víš co. A to s takým fakt něčím se jako, že přišlo? No, kámo, to je oficiálně, to dneska dal Arsenal, jako. Prostě Women, Arsenal tohle zali, kámo. dali, kámo, no to bylo třeba před dvoma hodinama. Ale jako, oni čelili právě nějaké kritiky, ne, alebo já, vůbec, Ale já by, kamo, víš co, jak bys mohl čelit kritice, kámo, si ty mají taky v podstatě jenom světlí hráče, teda když nepočítám a Doku a, a, tak. To je prostě normální, kámo, jako dřív byli jenom bílí hráči, víš co. Jo. Uh, takže... Ale hlavně pro mladě by měla rozhodovat kvalita těch hráčů. no, hej, no, no jasně, jasně, takže to je prostě, kámo, jako vydaný jenom, protože ten svět je úplně tak, jakože překroucený, aby to bylo všechno, jakože v pořádku eticky, tak prostě to radši vydali, víš co, je to, je to, jako šílený, což je úplně to stejný jako s tím kavánem, no. Takže, mm -hmm. jsem jako... fakt nevěděl a to, toto mi už jakože že, nikto z nás tu není ani rasista, ani homofoba, nebo ani něco. to prostě my jsme jako, že tým asi by som bylo známý, ale jako toto už je tak trošku, trošku takéto věci se jdu, také věci se no. a zvlášť ještě bych som povedal, že Arsenal, ak se teda nemýlím, má jeden z nejlepších ženských týmů. Hmm? Majno. A tak prostě jsem rozhoduje asi ta kvalita pro mradení, <laughs> jako, že to, to dává smysl. Ne, no, tak tak jako, že... víš co, jako. <coughs> Jakože já prostě mě přijde, že opravdu jako <coughs> rasizmus se fakt jenom na všechny jiný než jako bílí, bílou barvu pleti, víš co, já to fakt nechápu. Jakože, co to, hmm. kdo to vymyslí, prostě odkud to přijde, takováhle věc, jestli si tam někdo stěžoval, nějaký agenti, že mu nevzali prostě černošku, nebo já fakt nevím, jako jo. Takže... Ne nevím, to pro mě to je úplně nové, lebo já jsem je jako, tak začínám registrovat ten ženský fotbal více, lebo vidíme jako jeho velký ten vzrast, dá se povedat, a je taketo to v obouzku jako že přetlačá, že že na guálkom míla jsem, tak má jakože, trošku o, o, okabátili, že byl nějaký článok, že Arsenal player niečo, niečo, něčo, tak ma to zaujalo, veď jsem si to otvoril a bylo to v ženskom futbale. Ako hmm. nič samozřejmě, ale že vidíme, že fakt se to snaží tak tlačit, vidíme, že aj návštěvnost rastie, aj ten záujem o ten futbal rastie, to určitě ano, ale uh, toto tu som nezaregistroval a toto mi už príde fakt jako takový, že A schválně, ale to si musím do dalšího teda podcastu a doštudovat, doštudovať, či čo, čo bylo vlastně za tým, či to alebo přišlo len tak vlastně z vlastné iniciativy, že hmm. zrobme. Nevím, nevím. Najednou to prostě hmm. vyskočilo na mě. Ale abychom se vrátili k tým rozhodcům, tak tam, Ale já... já s tím souhlasím, že tam nevidíme prostě takou tu takou tu sebareflexiu, s tým jakože, souhlasím prostě. Jako, no, teď my jsme řešili s Lakim, že jo, ten fandí Arsenalu, že vlastně se shodli a fanoušci, nebo fanoušci ve Sky Sport, že ta ruka saleby neměla být. Jo, napsal to mm -hmm. i John Terry mimochodem, napsal na Instagram, že teda na Twitter, že je rád, že jí má Chelsea tu penaltu, ale že za něj prostě není podle nových pravidel. A mm -hmm. to pravidlo zní tak, jakoby, že to byl hlavičkoval fakt blízko a nemohl na to sale, saleba reagovat a že to je jakoby přirozený pohyb ruky. Ale kámo, jako kde, víš co, co to je? Jakože, a teď nemyslím, že jsme my kopali penaltu, ale obecně, prostě tohle je přese ruka, víš to, týpek, jasně, skáče do centru, ale teď má prostě ruce kolem hlavy, jo. Já prostě mm -hmm. tomu nerozumím. Fakt to nechápu, a hlavně, že nemůžu udělat poloautomatický offside, takže prostě řešíme každý víkend, že je někdo centimetr v offside a bla bla bla. Ale, ale těhat o... tě, tě ale prostě. Uh, nevím, jako OK, tak to třeba být ruka neměla, ale ty vole jako proč to není ruka, víš co tohle to, já chápu, že když ti to nastřelí spoluhráč když si nastřelí sám když to před tebou odrazí pět lidí, ale tohle prostě je ruka a Loni, každý si pamatuje součka, který dělal druhého golmana na Vezhemu a to mm -hmm. ruka nebyla, víš co nebo uh, jiný situace prostě třeba United Spurs letos, Romero, šlo to do kasy Romero, tam ruka úplně vedle hlavy nic. Nevím. Prostě jako, o tom se nemůžeme bavit, já jsem z toho tak vytočený, kámo, z těch rozhodí, že... Takže, penál, takže, penálta, či penálta po salivové ruky, to za těba jasné ano. No za mě jako v mých očích ano, ale to je z toho důvodu, že prostě já jakože na ty ruky mám jasný názor. Jo? To, že v pravidlech to je prostě třeba teď jinak, tak OK, ale pak je zase teda, jsme zase u toho, že zase to nerozhodli. A týpek doslova byl zavolený kvaru, protože to neviděl. Tu ruku, která byla teda nad, nadmíru jasná, takže já vlastně nechápu, že to neviděl a že si ho musel zavolat var a ještě to teda vlastně řeknou, že být jako neměla víc, Takže vlastně je to celý špatně ve finále. Ako za mě, keby teda akože, byla tam ta prutka zmena lopty, co tam vlastně bola, ale on má tu ruku fakt v nějaký přirozenější pole by se povedal OK. Ale jakože, když skáčeš a máš ty ruky, myslím, že stále o té obě ruky dokonce hore nad hlavou někde, hmm. alebo nějako od těla. Tak to mi už přijde také, že jakože. Dobře, že, že změnila ta lopta směr, ale že. Ne, jako, to, Mně to nepřišlo jako přirozená poloha ruky. Jakože měl ruku prostě v pravém úhlu, co si tak pamatuju. Že? No jasné. Ale víš co, ale biologicky, mechanicky je přirozený pohyb ruky vlastně všechno, když se hejbeš. Takže jako by to je argument, jako já vím, že to je v těch pravidlech, ale přijde mi úplně to směšný. Víš, jako že prostě a třeba prudky, prudká rychlá, teda prudká změna Rýka míče zmena. je, ne. i když třeba někdo vystřelí z voleje, kámo, tak to taky nevíš, kam to poletí, že jo. No jasné. To je prostě, jako v tom je takový bordel, že já nevím, kdo nás toho jako vysvobodí. A když jsme u toho, <laughs> tak jako jsem čekal, že třeba Sanchez tak tam zmasakroval že zůse, že bude taky penalta, že jo. Jo? No jasné. A kámo, s kámošem se bavím, který chytá celý život a ten říkal, že proti Onanovi je to jiný v tom, že ona sestřel týpka, který by dával gol a že Sanče sestřel týpka jenom v náběhu a že to je asi braný tím, jakože si dělal prostor ten golman, protože ten když jde pro centr, tak to tam mezi sebou rozsekává a oni pískají ty penalty hlavně za to, když jim těma rukama dá jakoby do ksichtu. Jo? Třeba na Messiho ho bylo, ten Onana vlastně taky boxoval. Onana proti Nottinghamu, či Wolves. No, Toho Wolves? Toho myslím, že boxnul. Jo? Takže vlastně uh, Vlastně, jako by ona, teda Sanchez, střelil Jezuse, který byl v rozběhu, ale ten míč na něj neletěl, takže asi kvůli tomu není penalta. Ale nevím, jak to je. Ale naproti, když jsme hráli na Wimbledonu, tak Týpek trefil míč a po tom, co odboxoval míč, tak se střel Týpka a penalta to byla. Takže, dobrý den. A pak se nemůžu. ten základ jsi viděl? Prosím, Konatého? Konáte Konatého, to jsi viděl? Jo, viděl jsem to. Zápas se no. Evertonem. Jo, jo. jasná, ne? Uh, no, tam měla být druhá žlutá, ne? No, ale, ale jasná, ne? No, jasný, no, ale tam je blbý, že Varsek ti k tomu nemůže vrátit, že jo, ke žlutý kartě, no. No. Takže prostě to je zase další věc, o který bychom se tady mohli bavit 15 minut. Proč? Prostě, když někdo má být a není to jinak než přes červenou, tak se k tomu nemůžeš vrátit. Je mi jasný, že kdyby to pravidlo existovalo, takže se k tomu budou vracet furt. Ale tohle prostě rozhodčí no musí asme. vidět, jako jsou tam čárové, je tam, je tam další. Cením toho reportera, který se zeptal klopa, jestli se má opakovat ten zápas. To mě pobavilo. Váš, <laughs> se jo, o to zpítal, to jo, jo. A Tak to je geniální. Teda doufám, že jsem se neojebal, že to nebyl nějaký podařený sestřich, ale mám pocit, Ahoj. že se ho fakt zeptal a týpek mu řekl, jako že, adu Sirius. <laughs> <laughs> jestli to myslí vážně, Aji. kámo, tu otázku. A doufám, že to je pravda, že jsem to neviděl nějak vystřížený z nějakých jeho těch, ale myslím si, že se fakt to OK, tak to, tak to si musíme dodat zpětně, ale když se na to spíta, tak to jakože tak tě cením. No. Protože klop, akože, Vím, že to fanoušky Liverpoolu nemají rádi, ale klop patří prostě k tým plačkům největším. No, to, je prostě, to je prostě pravda. To můžu rozprávat, co chci, jako ale, ale, Pamatuju si doby, kdy my jsme měli 14 seniorských hráčů, Uh, během covidu a tuchl kam, COVIDu. A, tuch, a zraněný borce a tuchl byl jak, jak skála řešil jenom, že pojedem autobusem místo letadlem někam a, a, klub brečel, že hrajou ve 13.30 a že prostě jim chybí Tiago s Jotou a nějaký jiný borce. No, takže... A já si pamätám to z Chelsea, že když jsme při tom covidě, to byl někdy, myslím, že január, február, tam jste malý problém, že vy jste chtěli odcházet zápasy a vám to neproložili, ne? No ne, my jsme byli jediný tým, který neměl přeložený zápas <laughs> <na>. a, <laughs> jo, jo, to a to paměl. bylo jakoby halu, že my jsme měli kamo 14 hráčů, z toho dva byli golmani na hradní. Byl Bettinelli mm. s Mendym a, a pak byl na lavičce Aspy, myslím, nebo ten možná i hrál. A pak to bylo, že ty mladý dobrý, který prostě zůstali v klubu, tak ty měli svoji bublinu, protože hráli že o poháry a nesměli mm -hmm. se spojovat s jinýma týmama a pak už byli buď 15 letý a ty zase neměli povolení ke startu, anebo pak nějaký z U23 a tam se museli snad vyřizovat nějaký úplně extrémní povolení, aby mohli hrát, ale to byly úplně jako, že my jsme měli asi pět golmanů na střídačce prostě. Jo. To, byl fakt, to bylo jako fakt vtipný, tyvo. A každou chvíli jsem koukal, jak si někdo odkládá zápasy a naši borci kámo tam jeli s uklízečkama. Ještě v autobus <laughs> A tuchel, tuchel. v pohodičku. vysmátej, no. Takže to by bylo nějaké také to nejzajímavější z tohto kola určitě Premier League. Uh, velká věc se udělá teda aj v La Ligue. Víme, uh, Real strachil body so Sevillou, ale v Barcelona to bylo jakože už len pro té základné jedenáctky, keď teda Barca nastupovala, vravím si, no tak toto bude, toto bude, trápenka. Trápenka to aj vlastně bola ale v tej trápenky vyslovil Barcelonu, nový objev v Barcelony. Za mě osobně hráč, o kterém jsem doteraz ani nepočul, podle mňa ani velká fanouško Barcelony o něm nepočulo. A ten vlastně přišel na ihrisko 34 sekund, prvý dotyk, boom, gol, dovidenia. 17-ročný týpek, narodený v roku 2006. Jako, uh, <laughs> mi povedz, jakože, a teraz, čo očekáváš, jakože, od něho, že by je to taký další ten Kiko Makeda, keď si pamätáš, alebo uh, my, my ho samozřejmě nepoznáme, jaký to je talent, Šavi ho samozřejmě vychvádl, že má oko na ty góly, že je talentovaný, že ho má rád a že prostě zranenia, tak dostal priestor, lebo trénoval a nevím čo. Hmm. Uh. Myslíš, že môže tak ďalej pokračovat na tej vlne, Lebo vidíme teraz taky ty vlny, že keď si spomínáš, tak Markus Reschford tiež dostal šancu z ničoho nič, bum, chytil se jej. Hmm. Uh, napadne mi napríklad teraz. Zase na United. Tominej, minulý zápas, dva góly, teda zápas, zase gól, potom jeden zrobil, ale že chytil se na takovou vlnu. Hmm. Tak myslíš, že tu máme teraz taký ten další obrovský supertalent, který se chytil svojej šance, jako například Lamine Jamal, tak ten ten cík je svoje věci. Uh, potom tu máme, už bylo tak bolo viacej těch hráčů, teraz tu je další, že Mark Guju. No. Neuvěřitelné. Kde ich oni berou, těch hráčů? Hele, tak je to spíš o tom, že jim dají tu, tu šanci, že jo? oni mají tu, ta a samozřejmě je furt kvalitní, je to prostě, když se třeba podíváš i do, do Chelsea, do Cobhamu, tak tam ty generují obrovský počet hráčů, který hrajou někde, ne třeba v top klubech, ale opravdu se jako ži, živí a hrajou v top ligách. A ta jako Barcelona má tu, tu akademii, spíš jde o to, že opravdu tam přes nějakou tu barotku, kterou teď mají a tak a prostě trochu uší kádr, tak jako dostanou tu šanci, no. To máš stejný jako teď mi vypadalo, jak se jmenuje uh, ten s tou 32-kou, nebo Fermín nebo nějak nějak, tak mm -hmm. jsem taky koukal a najednou prostě tam už i chodí i do základu, mám pocit, teď hrál právě v základu. Jo, ať teda začal v základě. Ale ten jo. ten, je, ten je už asi nějaký starší, myslím, že moje přes 20 nebo 20, když jsem na to koukal. Ale oni prostě dostanou, jako a šavi, myslím si, takže ten gujů, dokud bude, jakože třeba tím, jak teď dal gol, tak samozřejmě bude nahoře, ty mladí kluci prostě jsou šikovní, tak uh, já nevím teda, jak hrál dál. Já když dal gol, tak jsem to vypnul, protože už uh, bylo jasné, že to asi takhle dopadne, ale. Uh, Třeba dostaneš víc šancí, no, tak hele, Jamal se objevil, viď, ten, ten Fermín, teď tam mají třetího, takže nevím, jakou mají návratnost těch zranění. Někdo psal, myslím si, že na, na El Klasico by měl být ty Franky s, zde, s Kundem, nevím, co leva, ale... vlastně je tam... tak to je základ, ještě nejář, tak také je zamaskované, Řeší se no. sa Pedri aktuálně, zajtra sama má vyriešiť pro vás dneska. Či to stihne Pedri, ostatné také dost, by som povedal, zahalené růžkou tajomstva, že pro mě no. možné budu tvrdit, že ne, ne, ne a nakonec teda nastoupí, ťažko, už budu tak, když jsem povedal, trošku taktizovat. Asi určitě, no, ale když se pak koukneš na tu lávku, tak prostě tam uh, vlastně... Mm, dva golmani? <laughs> přesně, no. Tam toho jako tam toho jako už moc nezbylo, vlastně co, co, ne, co nehrálo teď proti Bilbou, tak je dva golmani a nějaký prostě jména, který v životě jsem neslyšel. Unai Hernandez. Ford a Unai, Unai Hernandez. No, takže vlastně tam není kam jako co jiného sáhnout, než, než uh, tyhle mladý. A mají štěstí, že prostě, já jsme se o tom bavili před tím, než jsme to pustili, že uh, mají snad patent na to, že tam pustí nějaký mladý kluka a ten dá jakoby hned gol. Mm -hmm. Takže uh, tohle prostě umějí. Já myslím si, že ta Barcelona tím tím je jako známa a asi i to vědějí ty hráči, že prostě se jim tam opravdu zadaří takhle ze startu. Já už jsem, ale že dneska mě rozoberali ty také, že jakože, akou měnku vlastně tvoria ty facebookové stránky, Twitter a podobně, a právě jako dal ten Guyu gol, tak na mě hned vyskočilo, také někdo mi to poslal, také realsko, že no, že my si vlastně v že my si v nekupujeme drahých hráčům, že my jich tvoríme, že tady ty příklady, ty hráče, který si vytvorili. Ale mě v hlavě tak soubežně prostě chodili ty hráček Griezmann, no ještě, jo. ještě, ty, hráči a oni to potom, co bylo ještě vtipnější, že keby ostali při tom, že oni si jich tvoria, tak jsem byl OK. Ale potom nahodili ten Real Madrid a že Real do toho hustí peníze. A já si hovorím, páně bože, jakože, a potom to vidět ty lidi na internetě a jsou z toho zmagoreny, že vlastně Barcelona je iba prostě chlapci z si je prostě, jo, Prostě kluci zdarma. No ale to je, ale tohle, tohle, tohle je My jsme tohle zrovna řešili v noci v německý lize, protože je pár takových postav na Facebooku, který jako fandějí třeba Dortmundu a mm. existuje myslím si, že celkově ve fotbalové jako komunitě, podle mě bych řekl, až hoax, že Dortmund vychovává si sám ty, ten tým. Jo. Že, že to jsou jejich hráči, přitom Dortmund, jasně Bayern skupuje ligu, vlastně Dortmund ale taky, Dortmund bere tu druhou jakost, jo, že třeba vence Bajny posmův jede do Dortmundu a to jde a nejde do, do, do Bayernu, ale... Je to takový, že když někdo to neví anebo nesleduje, tak řekne, že Dortmund, a bohužel to říkají dost často i komentátoři na Nova Sportu a celkově v Česku, kdy prostě ta úroveň až na nějaký výjimky a ta informovanost je opravdu jako slabá, tak existuje jakoby názor, že Dortmund má nejlepší akademii a že si je, že jakoby ty hráči jsou jejich, ale prostě tam oni ne nakupují v deseti, ve dvanácti. 15 letech a určitě mají jeden z nejlepších těch vývojů, těch superhráčů, který tam prošlo Dortmundem je hodně, ale rozhodně není Dortmund tým, který by se no, si jakoby vychovával ty své hráče. Jo. Takže to jsou prostě takový přesně, jak ty říká, že to někdo zveřejní, teď to má strašně moc lajků like a lidi si to myslej, protože jim to tady zopakují ty komentátoři, ale vlastně to tak jako vůbec není. Jo. jo, třeba Brighton taky nakupuje ty 18 letý kluky a neřekne, že no, se je sami vychovali, prostě je našli. Takže... No, vlastne, našli. Výborný scouting, můžeme povedat. Přesně. A to no. vlastne... Ale v Dortmundě to vlastně vzniklo, ještě když tam byl Klopp. Hm. A on tam vlastně vybudoval ten skvělý Dortmund a právě tam se to nějak začalo tak řešit, že neznámí kluci, odchovanci, ještě ten Royce, se vrátil z toho Gladbachu. No, tak ono vlastně Royce, to je právě, to je úplně jakoby... <laughs> ten vykřičník, že vlastně uh, Royce, jako já nevím, jestli v mládeži že byl v Dortmundu, nebo je, glad, nebo je z Gladbachu od začátku, se podívám. Ale... Mně se zdá, že byl v mládeži, a že šel do Gladbachu a že se vrátil. Ale... Tak toho jim odpustím, nejediný. Počkej. Minimálně vždycky rozprával, že jako, že Dortmund teda je jeho tým. Jo, byl tam. Jo, a pak mm. Allen, Monchyn, Ladbach Gladbach a Dortmund. No, tak jasný. Ale jako prostě je to takový, že, že ty hráči, ne všichni, jako... Vlastně takhle. Schválně, ať do někdo napíše, jestli zná jinýho odchovance Dortmundu než, než Royce. Aby, a, a dalo by se o něm říct, že prostě by byl to hráč, víš co. Ne, hmm. jestli byl, ale podle mě taky ne. Ty Němci, hodně z nich je třeba ze Stuttgartu, jsem si všiml, třeba Kimich je ze Stuttgartu, ja. myslím, a tak, takže... O, takže... To je prostě... Hummels stejně, je hummel's s Bayernu nichov No vidíš, takže... Je hrozný rozdíl jakoby, mezi vývojem hráčů, který některé ty koncepty a kluby mají opravdu prvotřídní, a mezi tím vychovat si ty své hráče. Třeba výbornou, jakože třeba Ajax mezi tyhle ty kluby patří, který mají opravdu ty svoje holanděny. A řekl bych, že i třeba Chelsea prostě ten kobhem taky generuje obrovský počet hráčů a nemusí to být jenom ty superhvězdy, ale dneska ve spoustě klubech jsou hráči, kteří si prošli kobhemem. ale taky to budou třeba kluci, kteří byli skoupení v 8, v 9, v 10 letech, ale to potom prostě jsou samozřejmě skoro vlastně odchovanci, třeba Mount je taky sportsmusu, ale vlastně je jakože... že To Cobhamem... můžeme ještě asi podívat, že odchovanci to asi v pohodě, no. ale... Ale... Když ty hráči přicházejí v 18 rokoch, tak to už yes. moc na odchovanca není No. Tohle je prostě, jak říkáš, s tou Barcelonou a tak, tak mi přijde, že když je třeba nějaký hráč opravdu výborný z té akademie, takže nese sebou tu, tu informaci, že ten klub musí mít výbornou tu akademii, víš, mm -hmm. jakože rovnou to bere všechno sebou dohromady. No, přesně. To je taková ta fotbalová propaganda, bychom podal do slova, trunádíky na internetu, že vlastně fakt některé věci možno někdy tak boli, však si pamatáme prostě tu éru, že GC, Roy za ten hmm. taký sympatický tým Dortmundu, alebo si pamatáme, kedy tam fakt nastoupila vlastně Barcelona s 11 odkovancami, hej, ale to tak, věci veci sa menia vo světě, ale neviem, tak, tak, tak ľudia nedokážu asi nejakú tak tú zmenu nejako registrovať. Vlastně. Já si říkám, že tam éru, kdy vlastně Arsenal to vždycky bolí, že mladé pušky z Arsenalu. Vždycky to byly mladé pušky z Arsenalu, ale dobré, teraz jsou. Ale potom bylo období, kdy si pojednal, že jaké mladé pušky, že tam už ani nikto nikdo není mladý, prostě chápeš. Ale vždycky to mladé pušky. Prostě, no, Arsenal, zas... mladé pušky. Jo, ono. Ale zase na druhou stranu lidi strašně kritizují o PSG, jak se dostali mezi ty nejlepší kluby, ale. <coughs> uh... Třeba PSG má taky výbornou akademii a spoustu těch no, francouzů je z PSG, na, na rozdíl třeba Lyon, s Marseille, teď jako nemyslím si, že vyprodukovali teď šerky, nevím, jestli třeba je z Lyonu, ale to PSG vygenerovalo spoustu hráčů, kteří tam teď nehrajou. Může to být Coman, může to být Kunku, můžou to být jiný prostě francouzi, kteří opravdu jsou teď uh, jedny z těch předních. A to lidi prostě Paříži nepřiznají kvůli tomu, že samozřejmě jsou dotovaní velmi tučně. Uh, mm -hmm. Katarem. Je to pravda. To, ako, to že by například mohli dostávat více šancí, ty talentovaní hráči, možno v PSG, to už je druhá vec. Jasne. Ale na to, to už o tom se můžeme bavit někdy, No, kedy. no a Máme takovou ještě poslednú tému. Lubo, uh, ktorí hráči v této sezóně tak najvac, že zaujali a prekvapili? Najmä to by vyskočilo, že Grimaldo a Frimpong hm. v této sezóně už za Šabiho a Lonza teda vyprodukovali 18 gólov. Javing wingbeci. To je akože celkom by som povedal, že solidné. To je skvělé. no. Uh, no, potom sa můžeme baviť samozrejme o, o hráčoch v Premier League, ako napríklad Watkins, teda yes. ten ma tak zaujal, to akože to fakt, taký, uf, vylavím, že, že ten je parádny, aby som išiel do nějakých iných líg, tak v Taliansku, tam je taký ten, pojem trošku kontroverzný, ale Lautaro Martinez fakt fáli hrozné bomby. <laughs> ale jakože na to Neu jsme si už zvykli. já myslím, že Watkins po Salahovi a teď nevím s kým, buď z tam byl Saka, myslím. Uh, takže třetí v roce 2023, co se Může týká podílu na golech, což je hustý. Co mm, je, je, fakt husté. Já myslím, že Lautaro z talianské ligy, jakože ten pálí dlhodobo, mm. ale teraz je fakt obdivhodný. Můžeme se bavit, že vlastně na komu to na komu to veríme, protože víme, že Lautaro je taky, povím to, zvláštní hráč, aspoň pro mě teda. No, hele, to je, ten Lautaro je prostě užitej na ten inter, tak když se spekulovalo, že jeho početí, no chce, já jsem trnul, když se probudím s tím, že tam posíláme 100 míčů, protože to by byla katastrofa. A to uvidíš, ty repre, že Argentina začala hrát prostě dobře, když ho konečně vystřelili ven, nebo dopředu a, a tam je to skvělý, no ale je to tak, víš, to je takový, jako pro mě je třeba série A taková, že o moc nevíš, jako že se to v Česku nebo na Slovensku podle moc jako neřeší a pak se koukneš na těch statistik a on má prostě třeba 15 gólů v 15. kole, víš co? Jo? Jo, takže, ale ještě je dobrý. Ale veríš to vním. Lautarovi? Jakože, jestli je, je, je dobrý, nebo? Ako, lebo prostě Lautaro dává dlouhodobo góly, ale nějaký by si zase pýtal, že či chcem Lautara dovinat jako útočníka číslo jedna, kámo, je, mě? Mně Lautaro přijde jako fakt strašný, kámo, ale v tom Interu vždycky hraje dobře, nebo jako prostě opravdu bych ho nechtěl a já bych ho snad nechtěl, ani kdyby se měli kontého, nebo no to bych asi chtěl, ale opravdu bych ho nechtěl prostě, ale když koukáš na ten Inter, tak si prostě řekneš, ty vole, prostě Lautaro Martinez, kámo, je fakt dobrý fotbalista. Ale jako nechtěl bych ho, kámo. Nechtěl bych ho ani prostě uh, za nějaký dobrý prachy. Nevím. Mně přijde... Úplně si doteďka si pamatuju, jak hráli s tím Liverpoolem a Frér měl třeba 10 metrů náskok před Van Dijkem a ten ho sežral. Úplně zažíval ty vole. Mm. Takže... ale Lautaro, 20-21, 17 plus 10, 20 plus. na 22, 21 plus 3... Minulá se na 21 plus 7, to je pravidelně skoro nad 20 gólov, alebo 30 kanadských bodů. To jsou krásné čísla. Hmm. Teraz má 11 uh, zápas v všech soutěžích, má 12 plus 2. Je, prostě, a prostě, to... když se vás pýtaš, nie. ne, <laughs> nie. ne, no. To je, to je neuvěřitelné. Ale já bych se mohl vypíchnout a vyzdvihnout, že prostě dáří se mu. No taky se daří Ako budoucímu útočníkovi Bayernu nebo Dortmundu Girasimu, který táhne <laughs> Stuttgart za titulem. <laughs> uh, já mám teda uh, z Premier League. <laughs> League uh, Mě se mi Vikario hodně. Je to takovej, um, řekl bych, dost nenápadný hráč Spurs na to, že vlastně Spurs hrajou hodně ofenzivní fotbal a i se to říkalo, po, že pod Angem prostě takhle hrát budou. a Vicario není jako určitě moderní golman, bych řekl. Minimálně práce nohama není jeho přednost, ale i tak ukazuje, že vlastně může furt patřit mezi to nejlepší i v tak nabitý lize, jako je Premier League. Takže mm -hmm. za mě uh, velmi fajn přestup. Připomíná mi to trošku Mendyho, kdy si vytáhneš takovýho hráče, ho prostě nikdo nezná, takže není na něm takový tlak a je to velmi, velmi příjemný. A uh, Kurňa, teď jsem kouknu do chatu a zapomněl jsem, co jsem chtěl říct. <laughs> Máme tu bylo... takový názor, že Girasi je jasný flop. Já no jsem jasně, si tak trošku toto te te To je, to jasný... prostě hráč, který vystřelí. Jasně, to je úplně Bundestag, kámo. jsem, včera jsem to psal, já jsem říkal, komu, kam myslíte, že půjde Girasy? A bylo, kluci psali, že Bayern z Bayernu a já říkám, podle mě to je Dortmund a dá 7 gólů za dva roky. Jako, mm -hmm. úplně, úplně jednoznačně. A... Mm. Uh, jako on má aktuálně prostě, nez... On má 14 gólů, to je nezmysl. No to je šílený, kam on dal snad dva hetriky v řadě, že jo. <laughs> jako, a to je prostě fakt šílený, jako až ve Stuttgartu, když si veme, že prostě oni se bitkovali o ten cestu, ale ta Bundes v tomhle prostě, když tam někdo je v tom laufu, tak, uh, tak jim to prostě sedí, no. Ale nebo oh, Kaneovi 9 uveríme. Kaneovi 9 uveríme, Jasne. to je prostě výborné Jasne. číslo. To, to, to je prostě OK. Hej, potom dáme toho Bony, ja, ho vždycky Bony Face. Dúfam, že ho nikdy neskomulujeme, no. Ja tuším. Ale on má nějakých 7 v leverku za ně velká šance, aj zahodil, to už jsem viděl hmm. nějakou si povíš 7 gólů, dobré, tak jakože dobrá sezóna. Ale jakože 14, len tak z ničeho nič. Je prostě tak no No. no je to, je. Prostě halus, no. Zničo, tak když hraješ FIFA prostě. kariéru, vole na nějaký ten a Týpek že ti tam prostě bě, běsní, no. Ale hmm. už to mám, už to vím, kámo, a Pulišiče jsem chtěl pochválit. Protože jo, Týpek je normálně oblíbenec fanoušků AC Milan, naší tam Chelsea kolony. A prostě, a teď se objevil, víš zase ty, ty zprávy, jako že udělala Chelsea chybu tím, že pustila Pulišiče. A kámo, a týpek, má, týpek má prostě 4 plus 1 za 9 zápasů, opravdu jako hraje dobře. A v represe mu taky daří, a tam on docela hrál dobře vždycky, jo? ale jakože neček asi, nebo myslím si, že to lidi moc nečekali, ale plušič určitě není špatný hráč, je furt mladý, takže mu to přeju, ale je to docela mě to jakože takhle rychle, že mu to tam sedlo celkem, celkem k dolů. Ale mm -hmm. nečekal jsem to a i má docela dost prostoru, já jsem původně myslel, že jako mu to úplně nevyšlo ten přestup, protože že on nalevo je Leo, tak tam si úplně neťukneš. A na druhé straně tam přišel ten uh, Chukwes, uh, což je taky zajímavý hráč. A tím, že AC Milan dost často hrálo i na breaky, tak jsem si říkal, že by třeba mohl tam mít on spíš přednost. A hlavně teda je dost zajímavý, že mu drží zdraví Polišičovi. Jo. <laughs> drží ho zdravě, 9 zápasů vydržel. No to je hodně, jako jo, to je <laughs> že pamatuju si, kdy se vrátil po zranění a zranil se na rostvičce, kdy si šlápnul na míč a upad zpátky, že? a udělal si zase hamstring, takže tady končí veškerá sranda. Pozdravujeme Asenci, jak tady dostal infekci. Yes. No a ještě jsem měl jedno jméno, a což asi není úplně překvapivý, ale líbí se mi uh, v Simons v Lipsku. Tam hraje mm -hmm. výborně. To je fakt, ale mm -hmm. to se asi dalo čekat prostě v Lipsku, v německé lize. Uh, určitě si myslím, že vybral hodně dobře a já osobně doufám, že PSG ho má v plánu otočit a že tam prostě nebude nebude hrát, protože si myslím, že mu možná ani ten fotbal toho Enriqueho neseděl a fakt bych mu přál, aby Protože, nevím, nějakým způsobem je hrozně sympatický ten hráč, možná kvůli tomu, že jsem ho vždycky kopal na FIFA, nebo já nevím. Ale fakt se mi strašně líbí a, a doufám, že prostě PSG ho samozřejmě odkoupí zpátky, ale že tam má v té smluvě něco rozumného, aby tam prostě neseděl na lavičce. Mm -hmm. Mě by zajímalo, můžu napísat teda, Fanouška dobar do Barcy, že aký na něho oni majú názor, na Xaviho Simonsa, protože to bol hráč, o ktorom som ja čítal už od 16 rokov snad, alebo koľko mal, že Šavi Simons. Nevím vlastne hmm. ani prečo, či to bolo kvôli tomu, že mal také vlasy, alebo či sa volal Šavi, neviem, akože čo rozhodovalo v tomto prípade, ale byl to hráč, o ktorom som pravidelne čítal. A nakonec víme, hmm. vieme, uh, Mino Rajola, a odchod teda, myslím, že to bol Mino, odchod do PSG, zrazu no. veľká nenávisť fanúšikov Barcelony, ale vidíme teraz, že nějakou tu cestu, ok, tak Paríž mu velmi nevyšla ta cesta, nemôžeme zase povedať, ale hmm. že akože je to talentovaný hráč, asi sme ňom čítali aj právo, možno v tom mladom veku, ale že ako by oni na něho teraz reagovali, na Xaviho Simonca, lebo možno paradoxne to, že mu to vlastne nevyšlo v PSG, alebo aspoň zatiaľ, tak možno hmm. v ich očích tak trošku aj stúpol ten Xavi Simonc. Hmm. Je to možný, no. Le nebo nevím, či ty máš, nemáš tak Šavil Simonca s tou Barcelonou spo, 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 spojeného? Já vždycky. jsem na to úplně zapomněl, že, Vážně? že vlastně jejich, jo, ale teď se mi to úplně se mi to vrátilo, že, že to byla fakt bytka, že ho ten Rajola vlastně dostal, protože o tom se říkalo, že tam měl obrovský ty provize a tak, no, takže, uh, takže teď jsem se na to vzpomněl, no, ale nevím, já si prostě... On nevybavil s tou Barcelonou. Teď jsi Já teda, když jsi to řekl, ale, ale mm. tak teď. Tak on měl to afrodický, že jo? Ne? No, no, no. Hmm. A kámo, tak ono, víš co, to je hrozně moc ráčů <laughs> no jasné, hrozně moc. A hrozně moc se v tom vrtáme. Takže kluky napíš komentáře. komentára, Jednak tak o tom šavím, že jaký na něho máte názor teraz, já vím, že on schytával velký, velký hate. Podobně jako, vidíš, už jsem zase ukončit, i s Nahiro, ale to byl fotbalista, který chtěl hrávat více, viacej, Odišel z Barcelony někdy do Lipska, nakonec do Valencie. Kamo Moriba, i likes Moriba, Moriba. Ty kokos. A tehdy on se o něj zajímala i Chelsea. A já jsem, kámoš, ten, on je, myslím, že, uh, i v, nebo ne, nebyl, byl v tom Lipsku. A kámoš mi ho nějak kámo scoutoval a <coughs> ty kokos. A já jsem normálně ho chtěl strašně, a úplně jsem byl na straně, říkám, no jasně, kámo, tak zas ta prostě, tyhle ty týpci, a úplně frajer mi přijde, že mu je úplně jedno fotbal. Jakože ho to absolutně nezajímá, co jsem, takový Pogba bych řekl, jakože, ale umí mm, toho jo, tak právě. desetkrát méně, jako. Mm. Takže, halus. No a pozerám teda, že vlastně v minulé sezóně teda hrával, no hrával tisíc minut má v, v Valencii, a teda se vrátil do Lipska, začal ani zápas. Hmm. Takže, nebo teď, když jsem se o tom Šavim Simoncovi, že vlastně jaký schytal hejt za to, že odešel z Barcelony, jo, jo. Uh, tak potom mi napadlo právě tento Iláš Moriba a on tě schytával řádný hejt, ale v jeho případě teda k naštartování karily zatím nějak nedošlo. Ale to jsou riadne mená, ty kso. to jsou řádné jména. Ale to, jsme vidí, to, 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 to je to, jak jsme se bavili na začátku, že ten týpek někam jde a už je jakoby rovnou branej, že je hrozně dobrý hráč, víš co? A. Um, pro mě na ty mladý kluky je to fakt těžký, prostě když jim to ne nevyjde a v 18 letech je pod palbou prostě kritiky, víš co, ještě jako myslím si, že ty lidi, když jsou na hostování, tak je fakt nešetřej a on nešel úplně za málo do toho Lipska, ne? Jakože to nebyl nějaký free transfer, tam prostě byla nějaká cena, nebo nebyla? Byla cena, mi se zdá, že šel, pozerám, 16 milionů. No ty vole, tak to je jako <laughs> za 18 letého týpečka, jakože teď, no takhle, my to, tak, my to skupujeme taky, že jo? a Bůh ví, jak to dopadne, ale mm -hmm. pro Lipsko je to takový, že bys i čekal, že to třeba bude na jistotu, protože oni většinou umějí trefit tyhle ty hráče. No jasné, no, jasné. No. Ale nevím, no, určitě mu nepřidalo to, že prostě v 18 letech, já si pamatuju jednu to léto, byl, byl furt, víš, samý články a obrázky a přesně, jak si říkal, ty stránky je a tak a prostě pak Tady ve 20 letech řeknem, že je flop, ale týpek může přestoupit za tři roky, já nevím, do Sevily a za pět let půjde třeba do Realu nakonec, víš co, protože v 28 bude týpek. Ale opravdu, jako nevždycky, co se stane, no. Hm? Já mám aspoň dobrý námet na video, lebo chlapci tu začali písat do chatu ty jména z Barcelony. Ruky uh, Puš. Ricky tý Puš. musel do LA, we, chudák. No, do LA Skla musel jít, tak. Sklamání La Masie. Potom, například, skvělé jmenuje je Todibo, ten se teda ale já bych velmi dobře v tom francouzsku, že ten se vlastně chytil. Počkej, a nějaký ten týpek je v Chetafe, ne? A toho ten taky byl hypovaný, kurně, jak se jmenuje. Aleň, já myslím. Jo, jo, jo. O, mm -hmm. Ten je taky z Barcelony, určitě, že jo. Jo, jo, aleň je z Barcelony, určitě. No. A dokonce i Kuku byl v Chetafe a je z Barcelony, kamaráde. Je to pravda? A, a v Chetafe hrál levýho záložníka, levý brčko. Pak <laughs> přišel do Brightonu a šel na levýho stopera, chudák. <laughs> Takže, jo no. dobré. Najdeme hrozně těch, hráčů, kterých... Borka Majora třeba, aj... A tak Borka, Kutrone, to máme. Jesus Vajecho, Ten radši, simuloval, aby, než aby bránil proti Barceloně a byl z toho gól. Jesus tam pamätám si doteraz, byli Španěli, hráli proti Slovensku, ta 21, či čo to je. Byl jsem v tom zápase, a právě tam běhal právě, že Jesus Vajecho, Asensio tam behal hmm. a, a všetci tyto borci a, tí, a Jesus, Jesus Vajecho to bylo jako neuvěřitelné, že tam bol kapitán, který ještě jo, chtě, jo. byl kapitán Tedy jo. ještě no. vynikající. A jak to, to dopadlo. No. A to možná mu uškodil, on tehdy jako před sebou měl šílený stopery. Že jo? Takže jakože no, extrém dobrý, takže to prostě není, nebylo úplně pohodičce. Ale Ale z těch hráčů Kamu... bylo hypovaný si, na základě pár zápasů. Pamatuješ si, ku, Kuizant se jmenuje byl Marseille byl yes, a šel do Bayernu, kámo. Že do, do Bayernu. A úplně, že extrém to bude týpek. A teď je vole, ten týp úplně někde schovaný. Já jsem ho jednou ve FIFA jsem hrál kariéru a proti, on proti mě hrál v nějakým úplně jakože halu z týmu. Kámo, a týp hraje v Osnabruku. <laughs> to je halus, ty vole. Jo, ve, v Benátkách byl, to byl ten random přestup, no. Prostě on, a koukám, že hrál i Ligu mistrů za Marseille 2020. Ty kokos. Na mm. No, Mönchengladbach, Bayern. A Marseille ale hrál docela dost, koukám, tam měl 2 plus 1. No ale stejně, vidíš, to bylo takový jméno, že bych úplně... Jo? Jakože měl být fakt dobrý a prostě ani i v té Bundes to nevždy vyjde. Ale to jsou pro mě taky ty, bych jsem povedal, z jedné části, že internetové talenty. Jo, jo. A z velké části hráči, kteří jsou fakt hypeovaný možno protože až tak nejsou sledovaní, ale něčo jim jakože něco se jim teda vydarí, tak se hypnu. Hmm. A potom jsou častokrát teda nějaké taky, že já nevím, v Barceloně někdo se ukáže, tak se hypně viacej, Prostě to, to, to neutočím na Barcelonu, ale, ale to, je prostě, to je prostě pravda. Jakože teď bych to asi neřešil, to by bylo hrozně nadlouho, ale pro mě kamo, každý tým má nějaký svůj takový ten mega mládežnický klenot, který jako by nevyšil. Bylo to. My ich máme hrozně. a myslím, že všichni fanouši, lidi, co hrajou FIFU, tak znají Josh McEchren, se to píše čte, nebo píše. Jo, Mc, McEchren, jo, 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 Nebo Marin. hoši. Marco Marin. <laughs> Marco Marin <laughs> Genial, Ně německý Messi a nic. <laughs> to nové dejte dohromady ne nějakou největší jako hvězdičku z vašeho týmu, protože to jsou skvělý jména. Mm -hmm. Jo, no. Už, a skvělé jména. Halilovič. Halilovič, no. Ty vole. Giovanni My jo. Yes. <laughs> Ty vole, no to Ty kámo, vole. jakože, my jich máme dala dost těch hráčů, protože opravdu <laughs> jako s toho kobem to vygeneroval že ty hráči opravdu. Ale jste máli, v... V... vy jste měli velké kvantum rá... Emre Mremor no. kámo. Mremor, no. Ale počkej, já mám nejlepší kámo. Jak se jmenuje ten týpek, jak byl v ACčku? a teď je v nějaký kámo albánský lize. Mansur nějak se jmenoval. Uh... Jo, Mansur. Mastur kámo. Mastur. Mastur. A to je takový ten klasický hráč, jak, jak ho vidíš, jak dělá ty kličky všude, víš co? A pak je úplně k ničemu vlastně. To je přesně takový ten prototyp. Úplně to miluju. Víš, že, že vidíš, Mansur teda Mastur, AC Milan a kámo teď ty, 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 highlighty, prostě klička sem, klička tam, v obstřel a vlastně má 0 plus 0 za tu sezónu, ale má být no, extrémně dobrý, že jo. Takže... Já jsem si minule pozrel statistiky uh, Alana San Maximána v Saudské Arabii. Od udělal si koleno teď, chudák. A, a teda nič moc, aj v Sáudské Arabii. A no. když se vrátíme k tomu Masturovi, tak on si tam točil videa s Neymarom, Red Bull jo, jo. Ho tam sponzoroval, Nike, nevím co všetko. Ale nakonec, jak to dopadlo, tak jako, bol... schválně těch FIFA talentů bude jakože hrozně veda takýchto. Jo no. Tých masů, tyhle Josh McEachran jak si to povedal? No to, to je úplný, nejvíc že, kámo. Úplne. To je prostě, to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. To, to je prostě fakt jako legendary. <coughs> Dostali jsme ještě Kutroného, ale kutrone by <coughs> bychom to mohli uzavřít. A pojďme teda na Hero Hero čas, tady se teda pozrieme na ďalšie zaujímavé témy, pozrieme sa na Vinyho, pozrieme sa na Salaha a na, a na ten konflikt stavkovania Taliani, to je, to je vďačná téma vždycky. Yes. Uh, Doku, Kejna Tuchel a nějaké preview Ligy majstrov. Takže ak ešte nie ste na Hiro Hiro, poďte tam, buďte členmi našej Discord komunity, ako jsem povedal, streamujeme zajtra Ligu majstrov, streamujeme lebo vlastne streamujem útorok Ligu majstrov, streamujeme středu Ligu majstrov, štvrtok podcast o Reále Madrid, No a cez víkend to máme manchesterské derby, a aj El Clásico, takže pojďte tam. No a my už jdeme teda na hero. Ďakujem Lubovi, Čaute. Čus.